A vlastní Korec vysílá Dopodoko dopoledne s Dobrým Korcem. Ahoj, čady do, tady Dopodoko. Ahoj. Máme vtipka. Jasně, mám dneska tematické, poslouchejte dobře, dneska je to o tom, no však vy víte, no jasně. Jdeme na to. Zrovna jsem u nás v parku viděl dva chlapíky, jak se sami očkují. Je pořád dobře, že jsou ve společnosti zodpovědní lidé.